Takže čau lidi, já jsem Krafty 369 a já vás tady vítám u nového videa ze hry Minecraft a ze serveru Craftes. Je to pokračování serveru na Fine.cz, ze kterého bylo bohužel jen jedno video. Tady z tohohle bude doufám více videí, že neudělají bike mapy, já už jsem začnu natáčet, mě to je naštvalo. Ale to je jedno. Protože jsem tady už začal, už tady mám baráček a tak všecko. Ináč stavím tady jenom z dubového a teďka bych chtěl i břízové dřevo, jenomže to si musím natěžit a to si nechci, tam jsou monstra. Tak, abych vám to nějak popsal. Tady je baráček, celé tady to údolí bude zabaráčkované nějak. Tady mám důl, doly spíš. A dál bych se chtěl rozšiřovat někam sem. Jo. To je velké údolí tady. Tady to vidím úplně na nějakou mega hustou stavbu. A bude tam, jestli si moci vzít i minecart, což bude takové minimetro, nebo tak nějak. Ináč, tady si takhle těžím cobblestony, tak. A prostě když potřebuji cobblestone, tak si sem zajdu a vytěžím si jednu řadu, jednu dvě řady. A tak. No a navíc ještě teďka se mi hezky daří. A možná bych ještě mohl stišit to nahrávání, nebo spíš nahrávání zvuku, co tam tak mám. Music sounds, ještě víc to slyším, tak a bude to lepší. Dan back a můžeme jít. Výborně, už je den, takže já si zajdu pro břízové dřevo a něco si spolu i postavíme. Nač, tady mám svou ultra mega produktivní farmu na oak, spruce wood, jelikož já ho spotřebuji fakt hodně, jenom na ten baráček padly asi 300. Takže tak, a naštěstí je tady ten fajný plugin, že já už mám birch sapling a zajdem si pro více birch saplingu, ježiš, to je hnusné slovo, prostě břízový saplingu a výborně, tady máme takovou pěknou rostlinku. Tak já si vezmu a můžeme pokračovat. Vydáme si trošku na takový menší, větší, střední, prostřední, malinký, ultra mega velký průzkum. Protože tady, to je birch biome, ne. Králíček, já mám tam u mě jenom barilkové, tady jsou stračateli. To je, jo, jinak vanilkový jsou bílí, pračateli jsou prostě, co jsme tady viděli a tak. Nějaké saplingy prosím, 4, výborně. Jablka mě až tak netankujou, mám jich, sami jste viděli x staků, takže tak. A máme nějaké torčky, tak si tady, hups. Huby hupsem z kejvky. Ještě ho odechám odbuchnu, já jsem inteligentní. Tak. Teď si tam hupsnem znova. Šup. A ale to prostě, prostě není normální. Taká malá kejvka a dva kily přímý. Je to jako soráč, ale to je fakt maximum, co unesitelné. Tak. Natáčel jsem odsaď už jeden díl, ale ten se tak nějak nepovedl, takže jsem ho smazal. A co dneska budeme dělat? Vidíte tady je vanilka jedna. Ale no tak, toho malého, toho ne. Já ho tak nemám rád, doufám, že za mnou neběží, dobrý. Tak. To se dodělá časem. Ovečky si mi to spavnujou veselé. Já bych si mohl pokácet ty stromečky. No. Já prostě mám tady 3 ouky, 4 ouky. Podle toho, jak se mi chce. A výhoda těch ouků byla, že prostě jsem si jich tu nasázel 50. Ob 2, prostě bylo to stejně dlouhé jak toto, akorát, že to mělo 4 řady. A takhle jsem si prostě těžil. A vzniklo z toho toto. Jo.
A tady máme nějaké ještě sklo, hodíme tam ten iron. Sklo přidáme, máme tím pádem 40 skla, což bude stačit na další baráčky. A baráčky... tak. Šup. A nějaké styčky máme, takže to je dobrý. Ha ha ha. Too funny troll. Který blb to byl. Je, vy jste hodní, ale nedošlo vám, že to je ve vodě. Díky, ale hoši, díky za ten tečka. To musí nechat. Já jsem si říkal, že... Já vím, že tu někdo je, protože ty TNTčka tam jsou znova, no jasné. Takže tak, no. Jako, tak, otevřem si to. Ha, nezmačku se mě tam. Takže tak, jako, sranda musí být. Jináč ty TNTčka ti tam klidně hodím zpátky, jestli chceš. Tak. Já tě slyším, takže máš smůlu. Ne, to nechcu. Nechcu. Tohle a tohle a takhle si to chci udělat. A dám. Home. Tak. A ten, kdo tam je, tak už mě pěkně štve. Tak jo. Tak. Jo, a takhle bude tady plot. Takže já se jdu podívat, co tady sakra dělají. A jestli... Já prostě vím, že tam někdo je. Jako... Zábavné. Hodně zábavné jako, ale... Já to prost... Jako fakt. Are you serious? Dobře. Já vím, že tu někdo je. Až to není příjemné. Výborně, admini. No? A tady tenhle se bude konec tohohle videa. Sice je to 8-minutové video, ale já si tady s těma lidma něco budu potřebovat vyříkat. A to bych asi neměl rád na videu. A navíc jsem říkal, že tady ty videa budou tak nějak jakože update, ale... Jo. Takže jo, já se na vás těším u dalšího videa. Nazdar!